Řediteli, nechoďte na školy. Tady jsou překážky, není fér. Pičo, značky proti nám to zastavili, vole. Já nevidím značku Radku. No, ticho. Bum, bum, to dělá. Píča, nesvědně rok strašnou hajzle. Ty vole, značky to vám to strašili hajzlové. Co to je? To je dobré, že za 20 minut vám to jede. Za 20. Co mám teď chodit, kretén, vole. Natáčeš? Super. Já natáčím super film, který nebude vůbec na YouTube. To je dobré, asi. Ne, to bude na Radkovém channelu, řekni něco, na Radkov kanál. Na Radkův kanál, takže Radek, stručný popis. Začneme z hora dole, jo? No? Hlava taková, no divná. A ne, Chanel, jako jak má na YouTube. Jo, no, jo, Kurva, vypadá no, mobil. no. Řeknu, že super. No tak Radek není vůbec super, to je Radek je jako... píča, co říkáš, Natka? Radek mi v pohodě, ale jako někdy jsem hludy a schlastaná, neví co dělá. No, jako ve škole spoléhal všem na mě, a když nedojdu, tak